My jsme tě vzbudili, promiň, ne? Co se tady děje? Vlastně nic, jenom nám tady zapněl spadne stoup na hlavu. No jo, no, když začne víc pršet, tak takhle protéká, sakra. Hele, Fanny, běž tam dole pod schodama, je klíč od kubálu a tam najdeš ještě nějaký fible, jo? Jasně, takže my vám tady platíme nájem a nám tady prší na palici, no tak to je skvělý. Fanny, běž pro ty věci, ano? My to dáme dohromady, ale ne. To už jsem měl udělat dávno. Fanny, Co je? Opravdu, no. tak já pod střechu neopravím. Promiň, prosím tě, já to hnedka zítra začnu řešit samozřejmě. Ne, ty promiň, já se omlouvám, tohle je prostě celý franta. Ježiš, promiň, no. Ale já bych si to svačíme zase přines a dochnu. A nepš, skudíš tátu. A mě táta se hrozně snaží. Ty bys měla jít na práva. Obhájkyně průšvihářů, děláš kariéru. Víš, co si myslím? Že spolu málo mluvíte a že spolu vůbec nikam nechodíte. To je strašná chyba. Jo, tak toho obhájce beru zpátky. Tohle je jasná manželská pravda. Proč si z vážných věcí děláš legraci? Vždyť tohle je jasně důležitý. Já si myslím, že důležitější je, že máš být v chvíli ve škole. Tak si pej. Když jste spolu naposled byli třeba v kyně nebo na večeři, to se nedív, že vám to skřípe. Skončila? Pojď sem. Eriko, jediný problém jsou peníze, který nemáme. Tak šetříme, že my nikam nechodíme. Mně se tohle život nelíbí. Dřív to bylo lepší. No, to je fakt. Blonde, ještě tam máš něco? Ne, Podívej před se. prodej. Před butikem. Hledej ještě, blonde. To je taky fakt. Tak. Už jsem ti oslavila. Mušikulka. Kdyby kafe taky tátovi, no. On neříkal, že by chtěl. No on je šikovný, ano. Tak se... No vyluštil to, ano. Šikulka.